Už jsme přijeli, no a je to teďkom tady za mnou, nevím jaký z těchto autobusů, jo. Nevím jaký z těch, už vám to ukážu, no. A za 15 minut odjíždíme. Tak jeďte opět se mnou. Šel jsem na malou, no a hnedka za mnou přišli další dva lidi a prostě jen tak tam stáli a dívali se na mě. Víte, jak je to příjemný pocit, takže prosím vás, nedělejte to. Děkuji. Vytuněný auto má růžové kola. Ale hodně hustě vytuněný. Líbí se mi jako ten spodek, krása. Týpek si s tím dal teda dost práce. Nebo se to někde nechal udělat, ale jako krása. Dostali jsme klíče, 10D, ale ještě nevíme, kde to je, tak jdeme hledat. Máme desítku. Nice, vypadá to tu hezky. Vypadá to ta televize. No. Malé, ale útulné. Líbí se mi to tady. Tady je koupelna. No, a tady je taková skříň. Hello. No, takže jdeme vybalovat a uvidíme se zase za chvíli. Když jdu na terasu, tady jsme my. Tady jsou sousedí. No a tady se dá úplně v klidu prolézt. Jo. To je jediná věc, která mě tady bude hrozně moc nervózňovat.
vstal, spal jsem 2 hodiny, protože se mě ten autobus hodně vyčerpal. Už jsme prozkoumali promenádu u Vašky vody, no a teďko my jdeme do centra města. Je 5:30, takže do 6:30 máme čas, protože o 6:30 máme večeři, takže jde se prozkoumávat. Jo, to tady jede 4. No, to je 4, na ten výhled na to Biokovo, to je strašně krásné. No a my jdeme hledat dále obchod Konzum, si můžeme koupit vodu a tak, přesto nenajdeme, tak we are dead. Našli jsme ho. Ej, jo, tady počkat, je nápis Konzum, jo. Nice. Bude v tom Konzumu. Jsme si koupili Sensation, to je úplně nejlepší věc, co si můžete koupit v Chorvatsku za pití. No a mě nejvíce chutná limetka a kivano, to je prostě topovka, fakticky doporučuju, chutná to hodně dobře. Vidíte ty malé tečky? To jsou pavouci, akce to Spidercatchera, že jo, Jindo. No a my jdeme na večeři. A uvidíme, jak to tam bude. Jo, a mamka se už mi směje, že furt vloguju. No a teďko my jdeme na schůzku s delegátkou. Je teď... Teďko mi je 2. den, no a celý den jsem nevlogoval, protože jsem taky prostě to vůbec nejde pořád vlogovat. No a teďko jsem vám chtěl prostě ukázat ten krásný západ slunce. Je překrásný. Za mnou je ostrov Brač a tady je ostrov Hvar. Už jsme tam kdysi před rokem byli, ale to jsem bohužel moc nevlogoval. Ale zítřejší den budu trochu vlogovat, abyste věděli, jak je to tady vypadá krásně na pláži. Takže jdeme se projít a uvidíme se zase zítra. Zatím čau.